tentokrát na téma čerti, jak jste si všimli, mám za sebou vánoční stromeček, nebudu to protahovat a jdeme na to. Takže hodně lidí si myslí, že Vánoce jsou ten nejsvětlovější svátek, jenže i Vánoce mají pár svých chybiček, může se někomu něco přivést v práci, takže musí jít na služební cestu. Nebo nemusí mít ta daná rodina hodně peněz, takže se nemůžou dovolit ani stromeček, ani dárky. Potom k tomu ještě je to v prosinci hodně blízko čertu, nebo silvestru. Teďka poměrně je 17. prosince, takže to máme za týden, doufám, že se těšíte. No, potom tady... Doufám, že mi napíšete do komentářů, co se držíte k Vánocům. Jestli to je něco zajímavého, tak to je dobrý. Jestli ne, tak jděte do háje. Já dělám si srandu. Hlavně, že se vám to bude líbit. Nebude to drahý, rodiče z toho budou mít radosti jako vy. A potom různých dalších věcí. To mě připomíná, já vím, kde je můj dárek. Mám ve skříni. Ano, za skoro 1000 korun tam. Je sice na dálkový ovládání, ale je to hodně těžký. No. Hodně lidí se prožila velmi těžký život, anebo taky lehký. Teď dneska jsme třeba měli hodně sněhu, anebo byste taky na blátě. Hodně lidí si přeje na Vánoce mít sníh. Někdy se to nemusí vyplatit, někdy může. Potom je hodně dětí, se přeje jít do nákupáku za Santou nebo za Jiníškem. Je to převlečnej chlap, pro boha, už si zpamatujte. No. A to samé platí i o škole. Musíte mít super známky, musíte se dobře chovat, musíte si uklízet a spoustu dalších věcí. No. I když k tomu můžeme mít i další věci, třeba jako výhody, jsou ozdobičky jako čokoláda. A to si tady rozsypal. No to nevadí. My jste viděli. Pokud odebíráte stejka, máte dobře, zkuste si o něj napsat 20 faktů a napište jaký film. Dneska vydal zrovna 20 faktů o Freddy Krueger. A když se chcete pobavit, tak si dejte stejk vtipy. To je taky dobrý seznam videí. Nevím, přiznám se, že tady nemám takový luxus, páč máme malý byt. No, a pokud se na to koukají moji kamarádi, doufám, že se uvidíme ve škole. Mám pro vás totiž dárek. Tak, snad jste si video užili. Dole v komentáři, dole v popisku videa máte odkaz na můj kanál. Pokud se vám video líbilo, zanechte like, komentář, odběr. A čau.